Autorem návrhu sochy obávaného husitského vojevůdce Jana Žižky z Trocnova byl nejvýznamnější český sochař přelomu 19. a 20. století Josef Václav Myslbek. Právě jeho návrh vyhodnotila jako nejlepší komise, v jejímž čele stál spoluzakladatel Sokola dr. Miroslav Tyrš. Odhalení pískovcového pomníku odvážnému a geniálnímu vojenskému stratégovi přerostlo v celonárodní oslavy, kterých se zúčastnilo více než 160 delegací z nejrůznějších koutů Čech i Moravy.